Dobré předobědové a dopoledne. A jmenuji se Kateřina Křivánková, přijela jsem dneska z Brna, takže pokud byste viděli nějaké kruhy pod očima, tak to bude tím, že jsem stávala v 5 ráno. A teďka vzhledem k tomu, že máme poměrně málo času, tak se na to vrhneme. A já jsem před 3 lety zakládala spolek, který se jmenuje Zvol si info. A Zvol si info je vlastně taková organizace, která se zaměřuje na šíření mediální gramotnosti po českých školách základních a středních a vlastně jezdíme všude možně, kam si nás jako lidi pozvou, třeba sem. A teďka v týdnu jsem byla ve Svobodě nad Úpou, což byla taky krásná cesta. A vlastně a za tu dobu, co jsme vznikli, tak jsme napsali jednu knihu. Ta kniha se jmenuje Nejlepší kniha o fake news, dezinformacích a manipulacích, což jak může jako trošku předpovídat, tak jenom ten název je trochu manipulace, abychom lidi vybídli k tomu a trošku přemýšlet se jenom nad těmi titulky. A začali jsme dělat, teda teďka máme 3 varianty nějakých seminářů nebo workshopů, kde se zabýváme podle věku různými tématy, které lidi trápí nebo které ty žáky trápí, ať už to je digitální stopa, nebo jak se zorientovat v influencerech, nebo jak se zorientovat vlastně to, co se na nás valí na internetu, případně teďka máme i pro ty nejstarší část o tom, jak vlastně o těch fake news a konspiracích mluvit, což je věc, která je taková poměrně důležitá. A abych ještě se zeptala i vás, abyste se trošku zapojili, tak bych vás poprosila, abyste vytáhli své mobilní telefony nebo cokoliv, co má a připojí na internet. A napsali tam tu webovou stránku www.menti.com. Pardon. Tak to bude 33 30 77. 33 30 77. Je to pravda, divné míry. A tam mi zkuste prosím napsat nějaké klíčové slova, proč vlastně tu mediální gramotnost učit. A co by vlastně ten člověk, který pak mediálně gramotný je, tak co by měl znát? Super, já vám děkuji za vaše nápady. Můžete ještě psát, ale za chvilku to tam nebude vidět, takže dokud to přečtu, tak se na to zaměříme. A vlastně mediální gramotnost není jenom to, že člověk rozezná fake news od real news, nebo jakkoliv tomu budeme říkat, ale vlastně bude umět se pohybovat v tom mediálním prostoru a bude umět kriticky přemýšlet, což znamená, že nebude negativní, ale bude se umět zhodnotit to, co se na ní valí a bude si umět třeba vytvořit i svůj vlastní názor, aniž by to od někoho přejal. Tak. A teďka bude následovat, já vám to pak když tak pošlu, oscreenuju nebo cokoliv, co si budete přát. A teďka bude následovat takový rychlým
rychle během světem, letem světem vlastně můj nějaký sběr toho, odkud brát nějakou inspiraci. A nebojte se, všechna celá ta prezentace pak bude umístěná i na webu, takže o nic nepřijdete a budou to tam umístěny i s těmi hypertextovými odkazy, abyste se k tomu pak i zpátky dostali. A vlastně tahle ta prezentace je založená spíš na mých osobních názorech a tříletý zkušenosti, co jezdíme na školách, než aby to bylo nějaké dogma, tak to prosím, když tak berte s rezervou a pokud byste měli nějaké připomínky, tak za ně budu ráda. A vlastně na co jsem tak jako postupně přišla, tak je hrozně důležitý, když se člověk jako vyzná v tom mediálním světě, nejenom, že existuje nějaká televize a nějaký rozhlas, ale co se třeba na jakých sociálních sítích publikuje. Rozpozná podstatný obsah od nepodstatného, což znamená, že bude vědět, že spousta toho, co se na nás valí, tak je hrozný balast, který jako nám vůbec jako k ničemu nepomůže. A což souvisí i s tím třetím bodem, že rozpozná názor versus fakt, že když nám jako někdo bude něco říkat, takže to nemusí být nutně všechno fakticky správně. A poslední a nejdůležitější věc tak je tvorba vlastního názoru a argumentace. Tak, tady máme nějakýho trolíka. A vlastně, co jsem teďka tak jako se snažila zjistit nějaké další materiály, abych to měla pokud možno co nejvíc aktualizované, tak spoustu materiálů, co se týká mediální gramotnosti a mediální gramotnosti, tak se týká právě těch tradičnějších médií, jako televize, noviny, rozhlas a tak podobně. Ale k těm digitálním, jako Facebook už ne, Facebook je pro starý, mezi ty starý už patřím i já, tak jako je Instagram, TikTok, Telonym, všechny nástrahy Messengerů a tak podobně, tak to už se díka jako začíná teprve jako postupně rozvíjet. Ale ne, že by jako nebylo jako podstatně důležité se těm tradičním médiím nevěnovat. Tak. Co jsem tak jako našla, tak je hrozně super naučit, nebo obecně portály, které se věnují mediální gramotnosti obecně, tak je světmedii.info, což je web od pana Kaderky, který tam má celou svoji vlastní jakoby učebnici, podle které učí a za mě osobně je boží. Jeden svět na školách obecně, ten má jako spoustu programů, takže tam si to, když si to proklikáte. A pokud byste třeba chtěli naučit svoje žáky a studenty, jak vlastně vzniká obsah, tak BBC vytvořilo online hru, která se jmenuje eReporter. A tam všechno, tam vlastně to vzniká, tam se naučí, jak vzniká rychle ten obsah, který musí produkovat na sociálních sítích. Zkoušela jsem to, bylo to docela jako náročné. A pak tu máme Mediagram, který vzniknul v Brně v roce 2015, myslím. A tam to je zase rozřazené podle jednotlivých předmětů. Jak se dá učit mediální gramotnost v češtině, v základech společenských věd, v dějepise nebo v informatice. Starší záležitost tak je mediální gramotnost z Karlovy univerzity, což je web od pana Radima Voláka. A tam má taky, jakoby zase to bere už trošku z jináčího přístupu, ale těch věcí, které se tam dají využít, je spoustu. A samozřejmě je úplně nejvíc nejaktuálnější, co můžete najít, tak to je Facebooková skupina Sdílíme zkušenosti z mediální gramotnosti. No, co dál? Jo, a kdybyste byli nějakými filmovými fanoušky, tak se můžete podívat na film Follow Me, který je na portálu jednoho světa na školách, a nebo na Great Hack, což je o tom, jak fungovala Cambridge Analytica, vlastně jak funguje celý business daty. Tak, druhým bodem je rozpoznání obsahu a manipulace. A určitě je dobré naučit studenty a žáky přemýšlet, jak si vlastně články ověřovat. Co mám zatím jako největší zkušenost, tak ne, že by měli umět přemýšlet nad tím, jak si ověřit ten zdroj, kam jít, kde googlit, jak googlit, a jestli použít TinEye nebo Yandex nebo cokoliv vlastně jiného. Ale vlastně, že se naučí nad tím přemýšlet tak, že nemusí všechno sdílet. Že si dokážou dát tu pauzu a ne, že se nechají jako rozhodit nějakou emocí, že prostě najednou jim přijde nějaký drb a pošlou si to hnedka mezi sebou. Ale vlastně to umění nespěchat a projít si to třeba hlavou nebo případně na to vůbec nereagovat, tak je vlastně jakoby podle mého názoru jedna z nejdůležitějších kvalit kritického myšlení a nějaké mediální gramotnosti.
tak. Tady máte spoustu odkazů. A co se týče nějakého fact-checkingu a nástrojů, tak je důležité případně ty studenty naučit, že je potřeba ty různé nástroje jako křížit. Že když máme nějaký nástroj pocházející z Ameriky na ověřování obrázků, tak je fajn třeba použít něco i z druhého konce světa, z Ruska. A právě jakoby to prokřížení těch nástrojů zajistí takovou tu největší jistotu, jestli ten třeba obrázek je real nebo fake. Tak. A další film do sbírky, Vrtěti psem. V médiích, nejenom tam, tak se stává, že se míchají dojmy s pojmy. Že úplně nezvládá se rozlišit, jestli na to má nějaký názor ten novinář a nedá to tam úplně jasně najevo, nebo někdo, kdo s kým dělá ten rozhovor, a nebo jestli se jednal o reálný fakt. Zároveň velkou roli tam hraje náš mozek, který je sice strašně sofistikovaný nástroj, ale taky to je pěkně líný hovado. Takže vlastně mozek vlastně nedělá to, co nemusí. A vytváří si nejrůznější zkratky a jediná zatím asi nejúčinnější obrana, jak se těm zkratkám bránit, tak je to, že o nich budeme vědět. To znamená, že studenti budou vědět, jak funguje konfirmační zkreslení, co je Dunning-Krugerův efekt, že existuje nějaký priming efekt a tak podobně. A kdybyste si otevřeli Wikipedii, tak tam máte na hodně dlouho scrollování, co všechno, jaký všechny zkratky náš mozek umí si vymyslet a zařídit, jenom aby se nemusel předřít. Tak, teďka něco z literatury. A co se mi hodně líbilo, tak je faktomluva, která vlastně se nemusí využívat nutně jenom v kontextu nějaké mediální gramotnosti, ale i jeden pan učitel to, myslím, použil v zeměpisu, kdy na základě tam toho jeho rozřazení do 4 kategorií vytvořil kategorii a 4 kategorie zemí, tak, pardon, a právě pracoval s těmi dětmi, jak je vlastně zařadit, co je chudoba, co ještě není chudoba. A v té knize se hodně pracuje s nějakým negativním vnímáním skrze média a vlastně, že se nemáme ve skutečnosti zas tak špatně, ale že když je nějaká dobrá zpráva, tak to vlastně zpráva není. A že bychom se na to měli dávat pozor a měli bychom to třeba naučit i naše babičky, protože třeba moje babička je hrozný hejtr na všechno. A to sem nepatří. Tak, a další super knížka je už klasika Myšlení rychlé a pomalé, což vlastně souvisí s tím, jak náš mozek pracuje, jak se mu chce pracovat nebo nechce. A pak tři portály, bezfaulu.net, což je sbírka nejrůznějších argumentačních faulů, které se na internetu vyskytují. A funguje to podobně na principu jako demagog, ale zde právě se zaměřují na ty argumentační fauly a ověřují, jestli to byl faul nebo nefaul. Kdežto u demagoga, tak tam se zaměřují na faktickou správnost. A pak poslední obrázek, ta myška, tak to je kritické myšlení, krimiš, kde právě je sbírka nejrůznějších kognitivních zkreslení a nějaké další typy a triky, jak kriticky přemýšlet. Čtvrtým bodem je tvorba názoru a argumentace, což je občas hrozně těžké, jako mít na všechno, jako potřeba mít na všechno názor a vlastně si ten názor vytvořit, i když je daleko jednodušší ho od někoho to přijmout. A jsem zařadila i to umění nespěchat a teorii vstřícnosti. Teorie vstřícnosti je o tom, že když se s někým setkáme, s kým úplně nesouhlasíme, tak se k němu budeme zaprvé chovat vstřícně, proto se to jmenuje teorie vstřícnosti, překvapivě. Ale je to také o tom, že když s ním nesouhlasíme, tak ne, že ho budeme zahrnovat fakty, proč vlastně on je ten jako s prominutím debil, proč vlastně nemá pravdu. Ale budeme se spíš skrze nějaké otázky, skrze to se ho snažit jakoby přimět k tomu, aby nám to jako vysvětlil a budeme prostě na něj hodný a milý, tak, že se nějakým způsobem dá obejít jakoby ten blok a nějakým způsobem backfire efekt, který by toho člověka jako zabednil v tom jeho přesvědčení a dá se s ním nějakým způsobem pak postupně pracovat. A co je hodně důležité ještě, co mě asi jedna z věcí, co mě naučili na Masaryčce a na ten předmět hrozně ráda vzpomínám, tak to bylo umění debatovat.
Měli jsme vyloženě předmět o debatování, kdy jsme dostali zadanou tezi, že se má třeba zrušit ústava nebo něco takového, a co bylo hodně provokativní, hodně nějakým způsobem jako třaskavý téma. A většinou jsem se dostala do týmu, kde jsem s tou tezí nesouhlasila. A tím, že jsem s ní nesouhlasila, tak nás to, nebo ten tým to natlačilo natolik zajímavé argumenty a podpořilo to kritické myšlení a tu kreativitu, že jsme většinou vymysleli tak neuvěřitelné věci, že jsme to většinou vyhráli. A je tam i pak odkaz na nějaké témata, které jsme pak dělali v Masarykových debatách dál. A vzhledem k tomu, že jsem byla rychlá, tak bych vám chtěla moc poděkovat za pozornost. A kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak tady ještě budu přes oběd, pak už zase pojedu asi zpátky. Případně mi můžete napsat kateřina@zvolsi.info a jak jsem říkala na začátku. Můžu to jenom doříct? Děkuju. A teďka jsem to kvůli vám zapomněla. A prostě když tak mi napište a prezentace bude umístěna tady na webu téhleté konference. Díky moc. Jenom, ono je to provokativní otázka na přítomné. Po jaksi zhlédnutí těch přednášek, máte teď ten dojem, že by mediální gramotnost a mediální výchova zasloužila revizi v rámcových vzdělávacích programech? To je jenom taková otázka, provokativní. Ale viděla jsem jenom jednu slečnu ze spolku od nás z Masaryčky, že kývala výrazněji než všichni ostatní. D1 taky ne.